proč si přestal brát léky? Romane, to se fakt budete pořád všichni ptát. Ale budeme, dokud to nikomu neřekneš. Když to řekneš teď mě, tak všichni přestanou. Bylo to kvůli Kidovi? Začalo to dřív, ale Kidova smrt tomu samozřejmě úplně nepomohla. Můj výzkum, nešlo to úplně dobře. Angláni jsou houževnatý a investice se teda rozhodně nebojí. Já jsem fakt jel, ale pak jsem začal být netrpělivý a to už taky začal být netrpělivý můj šéf. Ovšem to už jsem nebral ty prášky. Proč? Utlumujou. Já jsem fakt chtěl, aby mě to nakoplo. Ale jako tady jsi fungoval normálně perfektně i s práškama. Jo. A pak už jsem začal všechny štvát. No, logicky začali všichni štvát mě. To si dokážu představit. Jo. A proč jsi je nezačal brát potom? Romane, bez nich jsem to víc já. A do toho zavolal Kid. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.